Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího hodnocení kanálu. No a pohodlně si usaďte, dejte si něco dobrého k pití a začínáme. Samozřejmě je třeba podotknout, že naše kanály už mají 18. díl, tudíž jsme plnoletí, dámy a pánové. Pokud jsou joke, nepovedený samozřejmě. Každopádně nezdržujme to. Znovu říkám, pohodlně si usaďte, dejte si hlavně něco dobrého k pití, případně k snědku, protože dneska to bude obzvláště zábava a já se na tu zábavu nesmírně těším. Dámy a pánové, mé jméno je Frajer. A pojďme se spolu podívat, kdo se za ten měsíc zase opět nahromadil. Přeji příjemnou zábavu. Dámy a pánové, jako první je tady Marvi. Marvi má 139 odběratelů, dámy a pánové, a je to velice šikovný chlapík, protože s náhledovkou a celkově s logem si velice pohrál a ta grafika je prostě úžasná. Je živá, je úžasná a já k tomu nemám žádnou výtku. Odkazy tady samozřejmě jsou a to je dobře. Co se týče samotného obsahu kanálu, je výtečný. Ty náhledovky jsou prostě super, dají se použít, jsou prostě mega hustý. Za mě já si myslím, že je úplně v pořádku, tady dokonce samozřejmě parodie na Vezmu si tě do pekla, sám jsem na to dělal buzzboosty, ty nightcore verzi, za jejíž podporu vám velice moc děkuji, ale nemohl jsem si to prostě odpustit. Takže týpek prostě shoutout, že tohle udělal také samozřejmě mnohem dřív než já, takže poklona. Co se týče samotného obsahu videí jako vizualizace je úžasná. Ty videa jsou dobře prostříhaná, jsou zábavná a je to prostě mega. Co se týče samotných informací, velice jednoduché, stručné a elegantní. A to samozřejmě za velice krátkou dobu. Dámy a pánové, jestli něco můžu říct k tomuto kanálu, tak jediné, že tento kanál je úžasný a zaslouží si být v této sérii hodnocení kanálů a proto tomuhle kanálu dávám hodnocení 10 z 10. Dámy a pánové, nabíhejte na tento kanál a odebírejte, protože tento člověk si to nesmírně zaslouží a přeji ti, abys měl mnohem a mnohem více odběratelů, než máš teď a zároveň ti přeji všechno nejlepší do budoucna. Dámy a pánové, jdeme na další kanál. Jako dalšího tady máme Bentley America. Bentley America je velice zajímavý kanál, protože náhledovka i logo jsou poněkud znepokojující až velice zábavné a humorné. Bentley America má 39 odběratelů, samotný obsah kanálu je v celku v pohodě, jo, grafika taktéž úplně v pohodě, jo, náhledovky prostě jsou celkem chytlavý, fungujou prostě, takže proč ne. Neříkám, že tady nejsou některé, které bych možná opravil, ale tak, jak říkám, vždycky je to jenom věc názoru. Jinak samotný obsah videí jako takový je opravdu úžasný, opět zábavný, takže za mě určitě v pořádku. Co se týče samotných informací a popisu, velice jednoduchý a stručný a tak to má samozřejmě být. Samozřejmě, že tenhle kanál už existuje trošičku delší dobu, ale myslím si, že za tu dobu to dokázal vybudovat v celku pěkně. Já za mě si myslím, že si tenhle člověk zaslouží mnohem víc odběratelů, než má teď. Jenom bych si trošičku pohrál ještě s náhledovkou jako takovou. To logo třeba nějak spoj s tímhle, což samozřejmě to je, ale přijde tady nějaký ten nápis nebo něco a bude to v pohodě. Každopádně tak či tak tenhle kanál. Až trošičku za tady tuto grafiku, ale není to nic jako vážného. Takže za mě je hodnocení 9 z 10. Já si myslím, že je v celku v pořádku a v celku úplně v pohodě. Co říkáte? Každopádně taktéž naběhněte na tento kanál a odebírejte, aby tento člověk měl už co nejdříve 1000 odběratelů. Já si myslím, že si to taktéž úplně krásně zaslouží. A my jdeme dál. Magok. Magok je další typek a velice vzácný host dnešního hodnocení. Proč? Protože tento týpek, dámy a pánové, už byl v jednom hodnocení a ano, hádáte správně, bylo to u samotného nejfejka, takže velký potlesk, kam si to dokázal dopracovat za tu dobu a za mě jako tady nemám slov. Grafika úžasná, náhledovky mega hustý. Já bych se od tebe člověče mohl aj učit, jako to říkám fakt upřímně. Odběratele samozřejmě bych čekal, že budeš mít tady ještě tak o dvě čísilka minimálně víc, ale kdo ví, třeba toho časem dosáhneš, protože si myslím, že za tu tvorbu to velice hodně stojí. Co se týče odkazů, máš tady v pořádku, co se týče informací, samozřejmě jednoduché a prosté, takže za mě je úplně v pořádku, zvlášť za tu dobu, co tvůj účet vůbec existuje, tak to úplně jako poklona. Co se týče samotné vizualizace videí, úžasné. Každé video, které jsem od tebe viděl, tak jsem prostě viděl celé. Nepřetáčel jsem ho nic, prostě úžasné. Za mě si zasloužíš mnohem víc odběratelů, než máš teď. A to beze srandy. Takže dámy a pánové, si můžu doporučit,
navštivte tento kanál a nejlépe odebírejte, dejte zvonek, aby vám neuteklo žádné jeho další nové videjko, protože tyhle videa jsou opravdu super a tenhle člověk si zaslouží minimálně 63 000 odběratelů, minimálně. Takže tenhle kanál jako asi už z mého hodnocení může vyplývat, že má krásných 10 z 10 a myslím si, že k tomuhle kanálu nemá co dodávat. Není to jen z důvodu toho, že už si byl v hodnocení Nejfejka, kde hodnocení samozřejmě dopadlo velice dobře, ale je to také z toho důvodu, že ten kanál prostě má potenciál a je třeba ten potenciál dále rozšiřovat. Proto to hodnocení jako takové i z mé strany. V pořádku? Myslel jsem si. Každopádně my jdeme dál na dalšího člověka. Jako další kanál tady je velice podstatný, protože si bavíme o statistikách youtuberů skoro z 800 odběrateli, dámy a pánové. Každopádně týpku, za mě velice zajímavý nápad kanálu. Co se týče informací, prostě statistické videa každý den, jo, v pořádku, celkem nový kanál a už to má tolik zhlédnutí, jako za mě v pořádku, videa, náhledovky, topový, obsah videí, úžasný. Vůbec by mě nenapadlo, že někdo prostě udělá něco takového, toto by mě v životě nenapadlo. Banner, jednoduchý, prostý, krásný. Jako za mě, já si myslím, dámy a pánové, že tenhle kanál si zaslouží krásných 10 z 10, protože tady není prostě co. Tenhle kanál ví, kam jde, ví, co chce a toho se také drží a to také funguje. Takže jako za mě, já si myslím osobně, že tohle je zcela v pořádku a že by v tomhle ten typek mohl pokračovat úplně v pohodě dál. No ne, uznejte sami. Takže každopádně ještě jednou opakuji 10 z 10, úplně krásné hodnocení a my se můžeme rovnou vrhnout na dalšího typka, protože k tomuto nemám žádné výhrady. Absolutně žádné. A jako další je, a teď si asi dolámu jazyk jakože úplně, Skyly Sparkle UA. To UA podle mě bude něco jakože, tam bude asi vlajka nějaká, typnu si trošičku možná i ukrajinská. Já jsem úplný vůl, však to mám tady pro boha. Dobré, v pořádku, nic jsem neřekl, v klídečku, ok. Takže, co se týče samotných náhledů, máme tady něco ve stylu Little Pony. Každopádně, tenhle kanál si jde opět za svým, funguje to, jinak by neměl tolik odběratelů. Co se týče samotných videí, velice úžasné. Vizualizace, v pořádku. Za mě úplně v pohodě kanál, jo. Pokud to zajímá ty lidi, sledujou to ti lidé, což očividně sledujou, tak proč ne. Informace, nějaký ten counter, který samozřejmě splnil všechen, takže úplně v pořádku. Odkazy tady nějaké jsou, obsahy videí v pohodě, nahledovky úplně topový. Za mě, dámy a pánové, krásných 10 z 10. No a myslím si, že můžeme jít dál na dalšího člověka. Drž se dál a srdce Ukrajině. A jako posledního tady máme Paldy krásných 90 odběratelů, náhledák a logo jsou velice zajímavě provedeny a vypadá to v celku v pohodě. Za mě celkem jako krásný efekt. Co se týče samotných videí, vizualizace a celkových náhledovek, celku zajímavé, ale místama bych je trošičku zlepšil, ale jak říkám, co já bych měl zrovna dělat, jo. Každopádně, videa jsou velice zajímavě udělaná, máš potenciál, drž se toho, jdi si za svým a věřím, že ten kanál tom dopracuje mnohem dál, než je teď. Co se týče samotných informací, velice stručný popis a tak by to mělo také být. Nějaké odkazy zatím nepoužíváš, což je zcela v pořádku. Jo, někdo používá, někdo ne, ty nepoužíváš, takže není co prostě. Tenhle kanál za mě, já si myslím, že těch 10 z 10 by mohl mít. Nebudu ti tady ubírat bod trošičku za grafiku, protože to by nebylo fair vůči některým hodnocením, takže necháme úplného počtu 10 z 10 a myslím si, že budeme spokojení obě strany. Každopádně tohle je ode mě vše. Takže dámy a pánové, tohle je konec dnešního hodnocení kanálu 18. dílu plnolétého samozřejmě. Já doufám, že jste si toto hodnocení užili, že jsem někomu případně nekřivděl. Já si myslím, že za mě to bylo vcelku férové a trošičku živé, aby ne, když ještě dneska vyjde jedno videjko, kde vylosujeme výherce za to, když zjistíte, jak se mi podařilo vylepšit zvuk těchto novějších videí asi v posledních 3-4 videích. Každopádně dámy a pánové, budu se na vás moc těšit v tom právě výherním videu, které vyjde ještě dneska ve večerních hodinách, takže stále se ještě můžete zapojit do soutěže a dneska zhruba po té 8. hodině bude losování výherců. Každopádně dámy a pánové, já si v tuto chvíli už s vámi loučím, mějte se a u dalšího videa a hlavně ve zdraví, čus.